Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné, nádherné, úžasné gadgetky srdíčkové, která sedí v pelíšku gurmetka. Moc jí to sluší, sedí tady na rohové lavici, vlastně nahoře na takovém odkladači, tak je tam odložená. A je to kočička, která vlastně přišla do útulku s velkými problémy, přišla s přerušenou páteří, s anomálií v rámci močového měchýře. A co se týče přerušené páteře, tak tam jsou velké záležitosti, vlastně nervová soustava nefunguje, jak má, a je to spojené s vylučováním. Kočička prvních 5 měsíců zhruba nosila dětské pleny, bydlela ze začátku v hlavní kočičí skupině, tam ji ale obtěžoval Kilda, Bilda, Pemprsáček, útulkový darebáček, a tak šla krásná gadgetka srdíčko a bydle do útulkové kuchyně. Po čase trenečky nosit nemusí, chodí vylučovat do záchodku, nicméně ve spánku lehce upouští, je nutné kontrolovat jí močový měchýř při každé nějaké změně a tak dále, protože holčička vlastně má sklony k zánětu močového měchýře. Kaká takové tvrdé bobečky, což je u těch pemprsáčků docela častý jev, buď tvrdé bobečky, anebo naopak mají problémy se střívky a s měkčím bobečkem, tak jako Barunka třeba má měkčí bobeček. Každá ta kočička s poraněnou páteří vylučuje úplně jiným způsobem, každá má jiné postižení, ale zatím každá z nich si nějaké to postižení nese sebou. Gadgetka je správná holka, je mladší holčička, už je to taky nějaký rok, co je u nás, ale patří mezi takový ty mladší útulkový kamarády ze základny srdíčkového útulku. Do nového domova by odejít mohla, ale musí být přísně střežená v rámci toho močového měchýře a užívá feluru na močové cesty. Je to takový podpůrný prostředek oblíbený, který ty kočičky neodmítají. Není to hořký, je to chutný. A naopak třeba, co se týče gadgetky nebo briketky, briketka je až srandovní, jak se žene za tím, aby ten podpůrný prostředek dostal. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou. Ozveme se zase.